Voca lidi, mé jméno je Rainbow, já vás vítám u dalšího videa. Ježíš, to bylo hrozný vítání. To je jedno, voca lidi, vítám vás tady u dalšího videa ze hry 5M, hrozně moc jste si to přáli. Tak to tady máte, nacházíme se na Morho serveru, jejich stránky morho.org, IPnu na serveru budete mít ještě v popisku, můžete se připojit kdokoliv, kdo budete chtít. Top server, hrajeme na něm skoro každý den, jako kdykoliv budete chtít, stavte se, určitě mě tady potkáte, teď jsem tady skoro nonstop. A teď přes týden tady budu určitě skoro nonstop, jo. Takže pokud někdo přijdete, můžete klidně ve hře mě potkat, můžeme zahrát spolu, můžeme třeba, kdybyste někdo chtěli, můžete se mnou i natočit nějaký video, nemám s tím problém, dojít na TeamSpeak, pokecat a tak. Já to nebudu protahovat, ten začátek, úvod máme. A dneska, co bych tady chtěl vám ukázat, tak dneska si tak projdem ten server, ukážeme si, co je tady novýho, jak ten server funguje, co dělat po připojení, základy roleplay vás učit nebudu, to průběžně budu točit videa tady z toho serveru a budete prostě buď na to muset přijít sami ve hře, anebo pomocí těch videí prostě budete muset sledovat ty videa, ale nedokážu to shrnout všechno v jednom videu, možná nějaký základ vám tady řeknu, čemu se vyvarovat a tak, co je to roleplay, ale zbytek vám asi říkat moc nemůžu teď, protože teď bych to chtěl takový kratší 15-minutový video, uvidíme jak to bude. Jinak tenhle server je teď na whitelistu. O vstup na whitelistu si požádáte na jejich stránkách, na fórum, odkaz na forko máte taky v popisku, přímo odkaz na whitelist tam dám, víte co, odkaz na whitelist máte v popisku videa, takže tam můžete si vyplnit ten formulář a potom oni vás snad vezmou na nějaký takový kratší, dejme tomu pohovor v uvozovkách na TeamSpeak, kde se vás zeptají na pár otázek, vy jim jenom odpovíte, jinak jsou to otázky ohledně toho roleplay, jako co je to roleplay, no, tak vy jim odpovíte a buď projdete nebo neprojdete, jako. No, nemusíte se něčeho bát, není to nic těžkého. Pokud aspoň nějaký ten základ znáte, plus si přečtete pravidla třeba na jejich Discordu, na jejich stránkách, tak měli byste to dát bez problému. Já už to nebudu protahovat nějak a pustíme se do toho. První věc teda, co uděláte připojení, po připojení, nebo uděláte, ono po připojení vám vyskočí tabulka. Já teď se musím podívat do ID help. Je, mě se bugla klávesnice a zasla. Mě chcípla klávesnice. Jo, už to funguje. Takže dám si ID help a já potřebuji vytvořit charakter, takže register. Takže vyskočí vám tahle tabulka po připojení. Postava bude, nebude vypadat takhle hezky, nebude to takový fešák jak já. Bude to docela hnusná postavička, vy si pak pojavíte. Takže dáte jméno, příjmení, prostě všechno jsou to IC věci, takže in-game, in-character. Takže já dám Filip Jaguar, což je momentálně jméno, který používám, dám, že 18.3.1975, pohlaví muž, výška 180. Tady si to vyplníte podle sebe, podle toho svého charakteru, nedávajte tam nějaký dementní datum, že 1620 a tohle z toho. Takže vytvoříte a teď tady budete mít tohle z toho menu, kde si můžete upravovat tu postavu. Já, jelikož se mi líbí, no líbí, víte co, přece jenom bych mohl něco upravit. Já bych chtěl upravit to oblečení. Make-up ne, tričko. Tak počkat, vestu, nejdřív si musím zbavit vesty, ty se zbavím, že přesně, nohavice, topánky, já se sebe chci udělat takýho, oh shit, ty bílý tam dáme, oni se dají ještě obarvit, taky dáme taky do černa, neprůstřelná vesta, je, z toho se chci zbavit. Tak a teď, já se sebe chci udělat někoho, kdo vypadá trošku na vyšší úrovni a vypadá, že je trošku bohatý, takže to bude chtít nějaký sako, nějaký oblek, projdem si to, co tady je. Jinak při tomhle tom výběru čtyřkou a šestkou na numerický klávesnici se můžete otáčet a koukat okolo sebe. Tohle by bylo dobrý, kdyby tam nebylo bugnutý to tam nahoře. To bylo nějak bublí, prostě nevím, co to bylo ani už. Dobře, tak tričko dáme asi normální. Počkat. Aha. Tady jsou ještě trička. Tak to jo, tohle si taky nedávejte, prosím vás, ty neviditelný. Co kdybych si tam dal? Aha, to je zase nějaký bublí. Tohle to je příšerný. Ale já tam dám tohle, jenom to trošku zkusím, ne, on tam má zase buglou, tam vidíte, já nevím, mě teď nejde otáčet myší, ale tam nahoře jsou jakoby ty textury, ty postavy zabugovaný v tom, no.
Tady by to být bublí už nemělo. Jasný, takže takhle. Hodíme přes to nějaký oblečení pořádný. Že bych ho dal do bílá ještě, možná. Tak dáme to, nohavice. Ne, tak uděláme z něj frajera nějakýho. Ale já to teď nebudu řešit lidi, jak to neprotahujeme, uděláme z něj tohle. Takže, jsme fešák, máme to tady protrhlý, takže jsme si zase hráli jako vždy na halka. Proměnili jsme se, jak vidíte, jak to pak dopadá, když si hrajete na halka. Asi jsem tam masku jinak, tohle se to jmenuje otevřete káčkem, to je teda první věc, asi co bych mohl změnit. Káčkem otevřete menu, kde si můžete nasazovat prostě helmy, čepice a tak, ale musíte to mít zakoupený, jo? Kupuje se to v obchodech. Teď, vy se spavnete nebo připojíte a budete někde tady. Legion Square, nebo jak ono se tam jmenuje. Tak, tam si vytvoříte charakter, potom půjdete, šlohnete nenápadně auto, aby vás neviděli policajti, dojedete si takhle na úřad a tady se zaměstnáte. To jsou asi první dvě věci, co byste měli udělat. Zaměstnat se. Máte tady několik jobů prostě. Řezníka, rybáře, horníka, dřevorubce, rafinéře, mníka, krejčíře, taxikáře, řidiče kamionu. Já dělám taxikáře a budu dělat i nadále taxikáře. Protože mě to asi baví nejvíc ze všeho. Tak a teď. Ty vyberete job, musíte přijít na to, jak funguje ten job. Já vím jenom, jak funguje ten krejčíř. Pokud je to krejčíř, jestli se nepletu. Jo, krejčíř. To na to máte video někde na mém kanále. Jsem tam točil přímo video na toho krejčíře. A dneska, pokud to vyjde, tak si ukážeme, jak funguje taxikář. A jinak si teda ukážem, co tady na tom serveru je. Já už tady nějaký ten den hraju. A povedlo se mi vydělat na tohle auto. Takže jsem si koupil tady Audinu A8 Lko. Stála 50 000 dolarů. Teď kamarádem nebo s kolegou šetříme na, jak už budeme zakládat ilegální frakci a zakládáme teď mafii, italskou mafii, tak čekáme ještě na schválení od Čína, takže Číne, se na to koukáš, tak mazej na forko, běž to tam potvrdit, morho, můžeš to donutit klidně. Jinak, teda zakládáme tu ilegální frakci, teď jenom čekáme na to potvrzení a potom si chceme koupit do té frakce nějaký ty auta prostě. Máme už vybraný takový ty auta, co tam budeme mít, máme vybraný sídlo, jenom ještě to, o tom nic říkat nebudu, protože aby se to nedalo zmetagamingovat, že se nějaký poldové kouknou na to video a hned budou vědět, kde máme barák, nebo kde máme jakoby mafii, sídlo a tyhle ty věci. Takže to ještě odložím stranou a to teď řešit nebudu, takže se podíváme dneska na pár věcí teď. První věc, teda, když jsem začal mluvit o tom autě, tak bych vám mohl říct, kde se ty auta dají sehnat. Tak, auto se dá sehnat u prodejce automobilů, který je označený tadyhlenským autíčkem na mapě. Prodejce automobilů, my si to označíme. Jinak ještě tady jezdí tyhle ty autíčka, tady i jezdí, to jsou gang vozidla, jo. Ty už se, to nijak, teď jakoby nevím, jak ty gang vozidla ještě fungují, to až půjdu vědět, tak si potom řekneme nějak. Jinak, pokud se to bude sekat, tak se omlouvám, je možný, že se to bude sekat, je tady přes 170 pluginů na tom serveru, takže je to docela přehnaný, jak můžete vidět, a víte co, až zastavím tamhle. Já teď nenápadně to projedu na červenou, budu takový rebel, ale co už. Zaparkuju tady před prodejnou. Ježíš, křivě, ale co už. Zamknu si auto, ať tam nikdo nevleze. Aha, tak si sednu do auta. Zamknu si auto, vylezu z auta. Dobrý, tak je auto zamčený. Tak, tady je prodejna. To mluvím teda k té prodejně. Když si chcete koupit auto, tak musíte počkat, až přijde prodejce, jelikož tady není žádná práce, že můžete si dát práci prodejce vozidel nebo tak. Ta práce je na whitelistu, to znamená, že pokud chcete tady pracovat, musíte za všechno se dělá přes fórum, jo lidi, jinak. Prostě čekněte si to fórum, tam máte legální frakci, nelegální frakci. Třeba zrovna v těch legálních frakcích je tady ten servis PDM, nevím, co to PDM zkrátka přesně znamená, tady by to mělo být napsaný. Premium Deluxe Motorsport, můžete si tam podat přihlášku k zaměstnání, buď vás přijmou, nepřijmou, půjdete na nějaký pohovor, to už je na nich, jak na tom šéfovi, co to tady jakoby vlastní, dejme tomu, jak on si to vymyslí. Takže musíte počkat, až přijde majitel servisu nebo nějaký zaměstnanec. Tím, jak poznat, že přijde, takhle, jak poznat, že přišel, nebo že je na servisu, buď napíšete tweet prostě, že chtěl bych si koupit vozidlo, je tady někdo z autoprodejny,
kdo by mi mohl prodat auto, anebo dáte F1, kde máte telefon. To je novinka. A tady máte, prostě. Banku, EMS, Police, prodej se automobilů, taxi, unicorn, banku, ne, to není banka, když je banka tady. Realitní kanceláře, prostě nemovitosti. Tak a dáte prodejce automobil, normálně mu napíšete auto, zprávu, zdravím, mohl byste se dostat na prodej, měl bych zájem si zakoupit vozidlo, všechno píšete jako za tu vaši postavu, tak žádný OOC, že čau, můžeš dojít na prodejnu, čekám tady a dojdi na TeamSpeak a takovýhle věci, to prostě neřešte tady ve hře, jo, žádný tyhle ty blbosti, normálně prodejce neznáte, nebudete mu hned tykat, že čau kámo, dojdi na prodejnu, čekám tady na tebe. Prostě zdravím, mohl byste se dostat na prodejnu, měl bych zájem si zakoupit vozidlo nebo tak něco. Jak vidíte, tak tady teď někde je ta gang dodávka zrovna. Ne, tak to je moje auto. Jestli vedl. Jo, už mám nějaký gany. No, tady se s ním domluvíte prostě, on vám vystaví fakturu, další věci. Faktura si neplatí, dáte F7. A tam budete mít tu fakturu, kliknete Enter a ono vám tu fakturu zaplatí. Jinak faktury se platí z peněz, co máte v ruce, takže se můžete dostat i do mínusu. Pozor na to, abyste si nekoupili auto za 100 000 a byli najednou v mínusu 100 000, protože jste zaplatili vysokou fakturu, na kterou jste neměli. Ale pak, když zaplatíte třeba 100 litrů a máte je v bance, tak potom stačí jenom dojít do banky a tam si ty peníze převedete na ruku a už nebudete v mínusu. Tak, to bychom měli tady prodejce automobilů. Takže počkat na prodejce, domluvit se s ním nějak přes telefon. Druhá věc, já jakož dělám taxikáře, ježiš, já jsem se to zamknul. Já jakož dělám taxikáře, tak si mě můžete zavolat. Zavoláte si mě tak, že zmáčknete F1, zase dáte taxi a napíšete třeba potřebuji taxi.powerstreet. Tady vidíte vždycky název ulice. Nemusíte přesně popisovat, kde jste, protože je tady nově přidaný, že kohokoliv si voláte, taxi, policie, záchranka, tak vy si ho zavoláte, mě tady vyskočí, že tady mi přijde zpráva, že... Nebo víte co, já někomu řeknu. Tak, já jsem napsal Sheenovi, doufám, že Sheen si zavolá taxi a my uvidíme, jak to funguje, jinak prostě vyskočí vám zpráva, vy Ečkem potvrdíte, že chcete jet na to místo a normálně se vám označí na mapě Waypoint, vy tam dojedete, bude se na vás počkat. Já teda nemám teď taxi auto se normálně bere tady, jak je taxík, tak tam si můžete dojet a půjčit si taxi auto, tam buď jsou zaparkovaný, nebo si ho můžete vyndat z garáže, ale pozor na to, když si ho vezmete z té garáže, tak vy si ho, on se vám spawne a vy pak, když ho někde necháte a nevrátíte ho, nevím, jestli to tak funguje. Fungovalo to tak vždycky, takže nejsem si tím na 100% jistý, ale fungovalo to tak. Když ho nevrátíte, tak se vám strhnou 2000, když třeba to auto zničíte nebo něco a nevrátíte ho zpátky a volejdete, třeba změníte zaměstnání nebo tak. Ale nevím, jestli to tady je pořád, možná už to tady není, nejsem si tím moc jistý. Já bych teda normálně měl psát, že třeba tweet, taxi online, volíte taxi, já teď jenom vám to potřebuji ukázat, jo. Jinak kdybych to hrál in-game, in character, napíšu taxi online, volejte ve svém mobilním telefonu, máte třeba naší aplikaci nebo tak něco. Teď to bylo narychlo, jinak. Počkáme teda, jestli nás někdo zavolá. Doufám, že jo, možný taky, že ne, ale teď se přesunám teda k další věci důležitý, na kterou jsem tady poprvé, co jsem se napil, chcípnul. A to je to, že tady máte jídlo. Máte hlad, žízeň, taky tam máte benzín, jak můžete, ježiš, já teď jedu, jak debil. Taky máte benzín, jak můžete vidět, tam 95,6%, já si nastavím rychlost na 60 kiláků. Víte co? Víte co? Žádný auta ne, jo, tak oni se zrovna rozjeli. Jsem to chtěl projet na tu červenou. To je jedno. Takže jak můžete vidět tu modrou nad mapkou, jak je tam ta modrá čára a žlutá, tak to jsou to je naše jídlo a pití. Na to pozor. Já teď se podívám, jestli mám tam tu 50 nebo 60. Dobrý, je tam 60, myslím. To je 37 mílí. Takže v pohodě. A jak vidíte, tak já pomalu už začínám umírat na žízeň, nebo začínám mít docela dost krutou žízeň, takže já si tady dojedu do obchodu. Tady si zastavím u obchodu.
zajdu si koupit nějaký pití. Tohle je asi první věc. Vydělejte peníze rychle a zajděte si nakoupit pořádné množství pití a jídla, protože bez pití a bez jídla to nebude zrovna nejjednodušší. Už se mi stalo, že jsem takhle ujížděl před policajtem, najednou jsem chcípnul ve vozidle. Takže tady si normálně kupte prostě nějaký to jídlo, nějaký burger, nějakou vodu. Až si to pro jistotu koupím trošku víc. Tak a teď, kde to máte, si zase řeknete. Takže když dáte F2, F2, ne F1, F1 je telefon, F2 máte inventář. Tak tady máte, že burgery a vodu, pak tady máte třeba pistol, micro SMG, SMG, gas a tyhle ty věci. Tak, já se sním burgery. Vypiju vodu, jak můžete vidět, tak se mi to naplnilo doplna a máme to. Tak. Abychom měli další důležitou věc, tím je teda pití a jídlo. Teď se přesunu zpátky k autu. A teď si teda řekneme, co dělat třeba, když vás někdo napadne, přepadne nebo takovýhle věci. Tak dejme tomu, že vás někdo unese. Tak nejlepší věc proti únosu, jelikož já nejradši unáším lidi. Musím se přiznat, že já s mým kámošem máme dodávku černou, takže když vidíte černou dodávku, doporučuji i hned utéct, ale no, klidně tam můžete počkat, než k vám přijedeme a unesem vás. Takže jde o to, že my unášíme rádi hráče a vždycky potom, co je uneseme, tak oni můžou, než jim vezmeme telefon, tak se můžou dovolat policii. V rychlosti prostě dají F1, policie, třeba byl jsem unesen, pomoc. To stačí takhle napsat, v pohodě, protože jak se vám označí, ten hlavně nedávejte anonymním, policie vám pak nemůže, nebo kdokoliv, když dáte anonym, oni vám nemůžou odepsat na tu zprávu. Takže anonymní nezaškrtávejte. Takže třeba když voláte takhle tu policii, tak stačí napsat prostě jenom byl jsem unesen, nebo třeba přepadli mě. Nemusíte psát, kde jste, ať je to co nejrychlejší, ať to co nejrychlejší stačíte napsat prostě. Ono se jim ukáže na GPSce, kde jste. Jinak se to tady projdem, co tady je, tak jsou tady letiště, letadla ještě nefungují, už fungují lodě teda, jsou tady přístavy a tyhle věci, ale letadla ještě ne. Banka, do banky můžete psát, ale nikdo vám asi neodepíše, jakož ten šéf banky sem moc nechodí, nebo já jsem ho tady za 3 dny neviděl ani jednou a to tady hraju třeba 12 hodin denně. Potom zdravotníci, když někoho srazí, je tu třeba, je tu zraněný muž, prosím pomoc, zase nemusíte psát, kde jste, jo. Ani u toho taxíka nemusíte psát, kde jste, třeba potřebuji odvoz. Ale lepší je, když napíšete třeba potřebuji odvoz, čekám na rohu, nebo čekám na chodníku, nebo ježiš něco, prostě to si vymyslíte. Tam tady je agentura, to snad nikdo taky nevede, tam taky nemusíte psát a projít se mobilu, že jo, normálně, teda mobilu, automobilu. Tam prostě, když si chcete koupit auto, napíšete. A Unicorn to ještě taky nefunguje, to je ten strip club. Já to projedu na červenou, jakož už mi tam padly tak 2 zelený a jak to pokecám, tak jsem nejel, no. Jinak, u těch aut. Asi si říkáte, jakoby, kde zjistíte ceny aut, jaký auta jsou na prodej a tak. Tak zase na fórum, sekce legální frakce a máte tam, že to, ježiš, jak to je, pedál, super motorsport, nebo co to bylo. Prostě ten, tam budete mít legální frakce a potom motorsport něco a tam máte, že ceník vozidel. A si to rozkliknete, máte tam přesně sepsaný auta. Jo, dobrý, tak Šína zavolá. Tak uvidíme. Já k němu nepojedu, já jenom potřebuju, abych vám ukázal, jak to funguje, když vás, si vás někdo zavolá jako taxikáře. Jak potom tady jsou garáže, to si teda taky ukážeme, až tadyhle před náma. Ještě teda než si ukážem garáže, tak počkám na toho Šína. Jinak, lidi, včera jsem zjistil novinku. Když stojíte takhle na té odbočce doprava, je tady napsáno Do not block interception. Tyjo, dobře jsem to přečet. Nebo ne? Intersection. Zdravím, potřebuji nutně taxi na něco vej, hoďte sebou a děkuji. Když si dáte Ečko a najednou vyjedete. Jinak k tomu, k té ceduli, když je tam tahle cedule, tak nemusíte čekat na... Nemusíte čekat na tu, na zelenou. Já teda... Já teda pro toho Šína zajedu.